Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás vítá u prvního týdenního komentáře roku 2017. Doufám, že jste do nového roku vykročili správně a přeji vám hodně spokojenosti, zdraví a úspěchů. Americký dolar poslední týden minulého roku oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou japonského jenu. Celý týden jsme obchodovali relativně klidně a v úzkých pásmech až na ten obrovský pohyb, který přišel na euru, teda, který přišel ve čtvrtek po uzavření New Yorkské seance před otevřením azijské seance. Podobné pohyby jsme viděli dvakrát od začátku října. Poprvé to byl tenhle ten, ten, velký propad na sterlingu a potom ten, ten růst asi o měsíc později. Takže za poslední tři měsíce jsme takový pohyb viděli třikrát a začíná to být poměrně zajímavé, protože vlastně bylo to v době, že bylo to bez zpráv v době jako nejhorší likvidity. Rok 2017 začne, co se týče zpráv, docela zostra. V pondělí je ve většině zemí volno, takže očekávám, že bude klid na trzích. Ale zbytek týdne má každý den nějakou důležitou zprávu, z nichž nejvýznamnější je středeční zápis z posledního zasedání FOMC a potom páteční NFP. Když se teda podíváme na, na grafy, tak vidíme, že jsme měli Uh, ono se to zobrazuje teda na páteční svíčce, protože došlo že, k tomu pohybu po uh, uzavření čtvrteční svíčky. Uh, může se vám to zobrazit jako uh, součást čtvrtka podle toho, kdy váš broker zavírá. Já jsem tady chtěl spíš upozornit na to, že vlastně byl to že obrovský pohyb. Prostě Šli jsme z nějakých 0,480 až na uh, prostě 0,650 během, během chvilky. Na... Uh, a během prostě půl hodiny ani ne. Takže byl to opravdu jako velký pohyb. Tohleto, takový, takovýhle pohyb vlastně jenom potvrzuje tu důležitost mít prostě stoplost někde. No, protože uh, pak, že obchodujete tak malý pozice, a samozřejmě to je, uh, jako to je Jeden ze způsobů, jak obchodovat, že jo, velmi malý pozice ve, s velmi širokým stoplosem. E, problém je v tom, že e, když máte stoplos, jo, víc než prostě 200-300 bodů, e, což by v tomhle případě značilo, že jo, že vás to jako nevykoplo, tak e, zase potom, že jo, musíte mít ten take profit o to větší a myslím si, že takhle velký stoplos je už jako lepší, že, takhle velký stop už je opravdu velký i pro denní graf, Ten, to už je spíš na takový ty dlouhodobější prostě strategický obchody, které jsou otevřený na základě týdenního nebo měsíčního grafu a jsou otevřený třeba několik let. Jinak teda vlastně to, to tohleto maximum, nebo ve čtvrtek jsme uzavřeli těsně nad cenou, nad uzavírací cenou ve čtvrtek, že byly tyhle vyznačené, byly tyhle minimální hodnoty na 0,520. Pak, když jste třeba tam prodali, že tak bylo to nějakých 130 bodů, aby vás to nevykoplo. Já bych ignoroval na některých na některých grafech se vytvořily svíčky, které vypadají jako pinbary, nicméně já bych je ignoroval, protože takhle takhle jako rychlý pohyb má jako menší jako výpovídající hodnotu, zvlášť prostě v průběhu, v průběhu svátků, na konci roku jo, nebo na konci měsíce, kdy se uzavírají pozice kvůli, jako kvůli účetnictví a prostě, nebo na konci fiskálního roku je dobrý takovýhle svíčky ignorovat anebo alespoň jim nepřisuzovat tak velkou váhu. Takže pak, když budu ignorovat tenhle relativně dlouhý stín, tak vlastně vidím, že relativně se nám tady jako nic moc nestalo. Prostě ten downtrend je pořád evidentní, a dokud tady nebudeme konsolidovat, dokud se nám nevytvoří nějaká. Velká Bullish svíčka, nebo dokud se nám nevytvoří třeba bullish pin, jo, nějaká signální svíčka, která by signalizovala, signalizovala obrat, tak bych prostě do toho longu tady nešel. Jo, ty pravda, už tři týdny jsme nevytvořili nižší minimum, ale ten downtrend je tady evidentní a prostě zatím bych zatím bych jako neměnil strategii, prostě prodával bych při návratu do těch třech klouzových průměrů. Myslím si, že nejdůležitější z hlediska obchodování je si prostě vybrat jo, směr a potom obchodovat jenom v tom směru. Ať už, ať už je to na základě třeba klouzového průměru, že jo, Můžete velmi jednoduše prostě jenom prodávat, když jsme pod klouzovým průměrem 100 nebo 200. Jenom nakupovat, pakliže jsme nad těma klouzovýma průměrama. nebo můžete mít no, jednoduchý, prostě eh, takovouhle nějakou dolumířící trendovou čáru, ať už je eh, takhle, anebo jestli spojuje prostě takhle, no, eh, záleží, záleží na vás, ale eh, je, myslím, důležitý si vybrat směr a nesnažit se obchodovat, obchodovat ve dvou směrech. Protože když obchodujete, když se díváte na pětiminutový graf, graf a obchodujete jak do shortu, tak do longu, tak vás to prostě má šanci, že vykopnout, ať už obchodujete na jakoukoliv stranu. Zatímco, když se koukáte na ty delší grafy a obchodujete ve směru trendu, tak samozřejmě, že teď pravděpodobně, jestli jste měli nějaký čekající příkazy k prodeji, tak pravděpodobně vás to vykoplo ze ztrátou. Jenomže raději bych byl v situaci, kdy mě to vykopne se ztrátou když jsem obchodoval, obchodoval ve správném směru, než v situaci, že prostě se snažím tady nějak zoufale odebřít prostě longy třeba někde blízko těch minim a riskuju, že prostě trh prorazí a propadne o 300 bodů níž a zůstane tam. No. Takže tady prostě bych to neměnil, tady to jsou shorty. Co se týče sterlingu, tak ano, měli jsme tady trošku růst, ale nepovažuji ho za důležitý, vlastně jenom jsme se dostali prostě na ty klouzevý průměry, že jsme pod tou dolumířící trendovou čárou, jsme pod těma třema klouzevýma průměrama, nic se tady neděje, jsou to shorty. Dolar proti švýcarskému franku, i tady ten návrat, vlastně tady jsme se dotkli tak nějak těch předcházejících minimálních hodnot, škoda, že jsme se třeba nedotkli až parity, protože to by potom vypadalo technicky výrazně lépe, prostě i tady bych raději pořád šel do, do longu, než do shortu. Pravda, máme tady, že tady máme maximum a tohle maximum je nižší, ale zatím bych nic neměnil. Na tom týdenním grafu to pořád ještě vypadá do longu docela dobře. Samozřejmě technicky prostě můžete vstoupit a prostě vsadit na to, že nedojde k průrazu nad tyhle ty předcházející maxima. To jako může, nebo no, že můžete vstoupit do shortu se stopem nad tím letím maximem, ale já bych tak nedělal. Dolar proti japonskému jenu, já jsem tady musel, měl jsem tady příliš mnoho těch linek a prostě smazal jsem to všechno, takže rychle skočím do týdenního grafu, frknu si sem jednu takhle dlouhodobou na long, jednu dlouhodobou na short, další zóna na short je tady, tady, byla, tady, tady byl nějaký fib, těch 62% jsme prorazili, tady něco tady bylo, si pamatuju, že tady byla nějaká zóna, nicméně nebudeme to komplikovat, vrátíme se zpátky na denní graf a já si sem schválně zobrazím i tohleto předcházející maximum, takže pro mě to tečkon prostě buď to longy, někde, někde nad 100, což tam se pravděpodobně nepodíváme hned, ale spíš kdybychom se dostali na těch 120, 123 a tam mít nějaký dlouhodobější, dlouhodobější shorty. Jinak technicky prostě tady jako pořád se relativně nic moc nemění, že jo? pořád jsme nad těma třema klouzovýma průměrama, takže pořád to jsou longy a to říkám i přesto, že tady je pravda, jako můžeme tady mít takovouhle dolů mířící trendovou čáru, jenomže po pohybu po takhle velkým, rychlým, silným pohybu nahoru si kreslit takhle jako takovouhle dolumířící trendovou čáru, tak to nic moc. Jo. Takže pro mě to jsou tady pořád ještě longy. Když už jsme u toho japonského jenu, tak jsem se chtěl podívat na ten novozelandský dolar. Kde pak ho máme? Tady. Pak, když jste vstoupili do tohodle shortu na základě tohodle pinu, tak vlastně tady to vypadá celá solidně. Propadli jsme. Já bych teďkon, pakliže jste neuzavřeli a ne, prostě kolik tady bylo, byste vstoupili, řekněme, konzervativně, kdybyste vstoupili tady, no, tak prostě nějakých 130 bodů se z toho dalo získat. Já bych, já bych teďkon posunul stop nad to maximum tohohle toho týdne, protože pokud by tady došlo k pohybu nad to předcházející maximum, a řekněme, že to je teda. 81,50, 50 jo, Takže stop by mělo být nějakých 81,60. Tak to by značilo, že potom bychom se mohli vrátit zpátky na ten klouzový průměr 200 jo, někam na to pravý oko. A to by bylo poměrně daleko. Takže uh, myslím si, že ten pin vypadá dobře pořád ještě. Je dobrá šance, že prorazíme trošku na nižší hodnoty, ale trošku bych ochránil ten pohyb, nebo můžete prostě uzavřít třeba kousek a nechat kousek běžet, ale myslím si, že dává logiku. Buď to posunout ten na 80. na 50, anebo aspoň na to pravý oko. Když už jsme u toho japonského jenu, tak já se schválně ještě podívám na sterling proti japonskému jenu. Tady jsme měli tenhle ten bearish pin, který teda taky vyšel velmi pěkně, nicméně vlastně tady vidíte, že se nám vytvořila svíčka, kterou můžeme považovat za jako bullish když ta, ten stín není jako dostatečně dlouhý. Já bych i tady posunul stop loss nad tohleto maximum a jestli jste teda vstoupili že, konzervativně, tady máme minimum 146.30, to znamená, že vstup je nějaký prostě 146.20 nebo 146.15, takže bych posunul, řekněme, na těch 145, uzamknete prostě 115 bodů, Uh, pak, když by tady došlo k průrazu nad, tak bychom se velmi pravděpodobně vrátili na 147. Uh, co máme dál? Australský dolar. Uh, tady přepneme na týdenní graf. Relativně nic moc se nám tady nestalo. Prostě jenom jsme se vrátili že, do těch kluzových průměrů. V pátek se nám vytvořila jako bearish svíčka, ale uh, já bych prostě. Tuhle tu svíčku bych jako signální svíčku nepoužil, nicméně jsme na, na docela dobrých hodnotách a když se na to podíváte z dlouhodobějšího hlediska i třeba z toho týdenního grafu, tak vlastně pořád prostě to jsou jasný šorty. Tady prostě cílujeme těch 68,50. E, novozy, Novozélandský dolar. E, tady, no, všimněte si, že... Kde, kam jsme se dostali, že tohleto maximum krásně koresponduje s tím letím minimem, A, že jo, support se přeměnil na rezistanci po poražení, krásně nám to korespondovalo s tím klouzavým průměrem 20. A, I tady, prostě, tady bychom museli prorazit někam nad 70, abych začal přemýšlet o Longu. Jo. Navíc, i třeba z toho jednoduchého hlediska, No teda tady to jako nedopadá tak pěkně, ale jsme si sem zakreslili takovou jednoduchou trendovou čáru tak prostě dokud neuzavřeme na dní, tak to jsou shorty jo. Není, není potřeba si to nějak prostě komplikovat jo. já teda radši nežli ty klouzové čáry z dlouhodobějšího hlediska, tak radši používám ty e, průměry jo. Ať, už teda, ať už ten dlouhodobější 200 nebo, nebo 100, ale myslím si, že jsou e, jako lepší na určení trendu než ty e, trendové čáry Potom máme, takže tady prostě shorty. Potom máme kanadský dolar. Tady jsme teda propadli. Nicméně pěkně jsme se dotkli těch 35, 35, 80. Zase neříkám, že to bylo na přesně, ale dotkli jsme se velmi pěkně. Já bych teď byl spíš bez pozice a pak, že bychom se vrátili někam k cíletý na nahoru mířící trenový čáře, tak tam potom další long. Takže já bych tady spíš byl bez pozice. Do longu se mi tady nechce, protože jsme takhle jako vyprodali rychle, ale do shortu, že na shortu už je pozdě. Takže, že máte short prostě z těch 30, 35, 80. Jo. A relativně tohle to jsou ty e, situace, které mě, mě fascinují, protože e, můžete mít relativně úzký stop loss a, e, a přitom e, prostě, i kdyby vám to nevyšlo e, třikrát za sebou, pakliže riskujete 20 bodů a potom z jednoho obchodu získáte 150, tak ono se vám to velmi, velmi snadno vrátí. Jo, takže tady to vyšlo taky docela pěkně, ale e, radši bych si počkal na nižší hodnoty a šel do e, longu. Teď schválně přepneme, podíváme se na, na ropu, kde máme ropu. Kde se nám ta ropa jo. Tady nám to zatím taky docela vychází na, na tom denním grafu. Ono teda zatím je to jenom že jo, krátká doba, jo, ale prostě konsolidujeme, jsme nad touhletou důležitou zónou, která je teď konžil zónou suportu. Zatím jsme, máme tady krásně vytvořený ty nebo správně seřazený ty tři klouzové průměry, jsme nad tím supportem, nad těma třema klouzovýma průměrama, takže tady prostě to jsou longy. Euro proti Sterlingu, já bych, to oček, já bych to viděl tak, že vlastně na té na ropě, že bychom mohli jít kousek ještě, to by koresponovalo s pádem kanadského dolaru, nebo s růstem kanadského dolaru na těch 32. A potom zase, že by mohlo dojít jako k pádu na ropě a k oslabení kanadského dolaru. Euro proti Sterlingu, upřímně, já bych tady byl bez pozice, a to z toho důvodu, že byť tady máme downtrend, který už trvá prostě tři měsíce, tady máme konsolidaci a bearish svíčku, tak já bych prostě tady do té krátké pozice nešel a to z toho důvodu, že se nám překřížily ty tři průměry a vlastně tady jsme celý týden, jo, vytvářeli jsme, máme vyšší maxima, vyšší minima, a prostě mě se tady do toho, do toho shortu nechce. Takže na, na long je pozdě, jo, do longu bych tady nešel, ale do shortu taky ne. Takže tady jsem, tady jsem bez pozice. A co máme dál? Já jsem se koukal, viděl jsem docela zajímavý, zajímavou situaci na australském dolaru proti kanadskému dolaru. Schválně, jestli, jestli to tady, mám pocit, že to tady nemám, tak schválně přepneme. Tak a mně se na tomhle tom na této situaci se mi líbí vlastně, jak tady máte naprosto přesně jako vyznačenou tuhletu zónu, tuhletu zónu supportu, protože pak, když by došlo tady že k průrazu, uzavřeli jsme velmi silně, jo? tady že ten downtrend je naprosto evidentní, tady že ho není co řešit, jsme pod těma třema klozovýma průměrama, pod těma dvouma dlouhodobýma průměrama a jsme přesně na té zóně supportu, pak, když by tady došlo k průrazu, tak prostě tady jako eh, mohli bychom velmi rychle propadnout. Jo, a když se podívám na, tohle ten, na tenhle ten graf, tak jako, že, co tady vidím, no, tak máme jednu náhodu mířící trendovou čáru takhle. Eh, Tuhle tu náhodu mířící trendovou čáru, ta nás teď nezajímá, ale můžeme si ji sem dát. Eh, takže tady máme teď prostor na pád až někam prostě sem, jo. A to je tak jako fajn, není to není to nějak extrémně daleko, no, ale prostě je to, že jo, je, je to nějakých 170 bodů. Jo. Eh, takže to by, to by za to docela stálo. Eh, myslím si, že za, eh, za krátkou pozici při průrazu eh, by, to, eh, by to stálo. <těk> Potom máme eh, Sterling proti kanadskému dolaru, kde ho máme. Tady máme stejnou situaci, jo. Všimněte si, že prostě eh, takhle, jo. Máme tady správně seřazené ty třiklouzový průměry, Zoufale tady několikrát jsme se dotkli a pravda, jako můžete sice udělat uh, jako argument pro vstup do longu na této zóně suportu, ale vstupovat do longu, když jsme takhle blízko těch kluzových průměrů, který nám dávají jako zónu rezistance, tak vlastně tady prostě vstupujete do longu a doufáte, že uh, získáte prostě 30, 40, 50 bodů uh, na long. Jo. Namísto toho můžeme jít do shortu a prostě cílovat, cílovat 1,60, což je 550 bodů. Vyberte si, jakým směrem chcete obchodovat. Pro mě je to tady jasný. A... Co máme dál? Dluhopisy, tady jsme zatím, zatím, jsme tady rostli. Celkem dobře jsme se, jako na to, na to, že tu pozici, na to, že tu zónu supportu jsem tam měl vyznačenou, prostě, když jsme byli na nějakých 126, tak zatím to vychází docela slušně. Myslím si, že je dobrá šance, že jsme tady vytvořili dno a budeme teď kon konsolidovat někde mezi 123, 125, Jo, potom by se mohli, potom mohli prorazit na trošku vyšší hodnoty, jo, což by značilo nižší výnos. E, nižší výnos by velmi pravděpodobně značil slabší dolar. E, pak máme e, euro proti kanadskému dolaru. Kde ho máme? E, tak, já, tak já se přepnu tohle. A tehle to je graf, který jsem chtěl ukázat z toho důvodu, že tady ten bearish pin vypadá opravdu jako pěkně. Jo. Jsme ve směru, ve směru trendu, všimněte si, jak tenhle ten bullish pin krásně začal, tenhle ten velký pohyb nahoru, bearish pin, pohyb dolů. Teď máme tady další bearish pin a pravda, jako klidně, že jo, můžete vstoupit do shortu, jo, prostě na 1,4060 a cílovat ty předcházející minima jo, někde tady. Jo. To se samozřejmě dá, ale já bych prostě tentokrát ten bearish pin jako ignoroval, i když je dobrá šance, že to vyjde, tak já bych ho tentokrát ignoroval právě kvůli tomu, že k tomu pohybu došlo mezi dvouma seancema. Když se podíváte na, na hodinový graf, tak vlastně trh tam jako nezůstal. Vlastně tady máme obrovskou, obrovský stín i na tom hodinovém grafu. Takže pro mě osobně, i když ta svíčka vypadá pěkně, tak já bych byl tentokrát opatrný a jako ne, nedával bych jí nějakou velkou vypovídající hodnotu. Potom máme sterling australský dolar long, sterling novozélandský dolar. Tady je to zajímavější v tom smyslu, že si myslím, že sice půjdeme vejš, nicméně tady začínáme mít dolumířící trendovou čáru a i když si můžeme nakreslit takovýhle nějaký trojuhelník, tak teoreticky bychom měli prorazit nahoru ale prostě nevypadá, nevypadá, to zase až tak super. Sterling proti kanadskému dolaru jsme se koukali, ropu jsme koukali, Austra euro proti australskému dolaru. Tady vlastně jsme se dotkli týhletý, nebo prorazili jsme tuhle tu dolů mířící trendovou čáru. Já si myslím, že tady pomalu, ale jistě si začít budovat krátkou pozici s cílem těch 41,60, že by to za to stálo. Já si sice myslím, že australský dolar má docela šanci oslabit, ale Prostě se mi to tady do toho šrotu docela líbí. Poslední, nebo ještě se podíváme na, na ty akcie. Německý akcie, prostě tady pořád long, relativně, jako co tady na tom chcete řešit. Pakliže pak, nechcete vstupovat, protože jsme tady konsolidovali, tak jako zoufale takovýmhle úzkým pásmu. Jo. Tady se to dá prostě, dá se to obchodovat tím, že máte, že jo, buy stop pod, buy stop nad a sell stop pod. je takový hodně jako jednoduchý způsob. E, Americké akcie. E, no já mám tady, přátelé, pocit, že e, možná, e, možná to tady začíná vypadat docela dobře do, e, do shortů. E, vlastně tady to vypadalo velmi pěkně do longu e, v průběhu posledních několika málo týdnů. Nicméně to, že jsme tady před minulý týden, jsme vytvořili maximum, ale uzavřeli jsme slabě. Minulý týden se nám vytvořila, nebo teda měl jsem to o jeden týden posunulý. E, před dvouma týdnama maximum a červená svíčka. Před týdnem sem, jsme měli inside svíčku a minulý týden jsme prorazili pod to minimum e, předcházející svíčky. Zároveň jsme prorazili pod minimum téhle té svíčky a uzavřeli jsme pod těma dle zónama. Jo. To znamená, že teď tahle ta zóna 2246 a to minimum. E, té zelené svíčky, tak to jsou teď poměrně důležité zóny, zóny rezistance. No a já mám takový pocit, že tady můžeme tady mít další jako pohyb vejš, ale myslím si, že pomalu, ale jistě to zase začíná vypadat do toho shortu docela solidně. Možná, že ten short nepřijde hned, možná tady prostě se budeme plácat pár, pár týdnů, nebo dnů, nebo týdnů, ale na to, že jsme takhle rychle posílili a poměrně hodně, tak si myslím, že zase to začíná jako pomalu, ale jistě vypadat na, na další tady jako výprodej časem. Aust, euro proti, australský dolar proti novozelandskému dolaru, kde se nám zkovává. tady pokračujeme teda v pádu, nicméně já mám jako pocit, že ten pád začíná být na, nebo dostali jsme se na docela jako dobrý hodnoty a i z hlediska, jak z hlediska dlouhodobího, že na základě měsíčního grafu, tak z hlediska krátkodobího, prostě až se, až se dotkneme týhle tý dolumířící trendové čáry, tak si myslím, že ten long vypadá docela dobře, no a kdyby jsme se dotkli těch 0,260, tak si opravdu myslím, že to je dobrá zóna, kde bychom mohli jako vstoupit a prostě držet. A jako držet jako minimálně na těch 0,750. Minimálně. A poslední, na co se podíváme, je zlato. Kde máme zlato? Tady máme zlato. O. A relativně tady prostě pravda, měli jsme tady trošku jako retracement, dostali jsme se, tady i dokonce jeden den ten pohyb byl docela rychlej, ale jako pořád na tom grafu se nic moc nemění, prostě jsme pořád že jo, v těch třech klouzových průměrech. A pravda, v pátek jsme měli že jo, vyšší, vyšší minimum, vyšší maximum, stejně jako ve čtvrtek. E, můžeme si sem nakreslit prostě takovouhle nějakou trendovou čáru, ale upřímně takovýhle trendový čáry jako moc nemám rád. Pro mě to je pořád short. Respektive držet short že jo, z těch 1207. Jo. Ten profit je solidní, ale myslím si, že ten pohyb dolů ještě není u konce. Takže to je pro tento týden všechno. Držím vám palce a budu se těšit na příští týden. Mějte se, na shlém.